Dobré ráno, dobrý den, ahoj všem. Je 6:55, vyrážím na revizi k zákazníkovi. Bude to revize ke kolaudaci, tak jsem zvědavej, co se dneska najde a jak to bude probíhat. Tak, já jsem dorazil k zákazníkovi na revizi ke kolaudaci ohledně chatky, skladu, něčeho takového, tak se na to jdu podívat. Tak, tohle je objekt. Oddálíme. Na první pohled to vypadá dobře. Tak, na nás asi nikdo nečeká. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Přijel jsem na tu revizi komína. Tak předpokládám, že tohleto je ono. Tak začneme od spoda a půjdeme postupně dál a dál. Domácí nám připravil dvířka. A tady vidíme jakou jednu menší závadu. Tady chybí taková železná rozpěrka. Komín, tak. Změříme. Máme průměr 16 komínové vložky. Tak. Tak. Všiml jsem si tady prostupu skrz dřevěnou stěnu. Jak to máte hotový, pane domácí? Jak je to tady? Máte nějakou fotodokumentaci k tomu, aby jsme to nemuseli celý rozebírat? Jasně, že mám, ukážu. Dobrá, koukneme. Tady krásně vidět, jak je. Ono svítí sluníčko, ale ten odstup od těch hořlavých látek, Je to 5 cm. tak říká pan domácí, 5 cm od hořlavé konstrukce, což je úplně ukázkový případ, to nebývá tak často. To nebude úplně vidět, ale je to tam. Teď si vylezu na střechu, proměřím si vejšky, takže budu potřebovat obě dvě ruce. Tak, slezl jsem ze střechy, proměřil jsem si komín od hřebene ke komínu, spočítal jsem si větrnostní úhel 10 stupňů, zjistil jsem, že je to tady v pořádku. Jediný, co tady teda není, tak od napojení sopouchu, což je laicky řečeno roura z kamen nahoru 5 metrů, tady máme nějaký 4,03. To znamená, že bychom měli udělat a taky uděláme výpočet spalinové cesty pro spotřebič. Teď půjdu ke krbu a podívám se, jak je to vevnitř. Od krbu budeme kontrolovat samozřejmě nějaký vzdálený hořlavý látky a tak dále, takže koukneme na to a ukážu vám. Tak, házíme do chaty. Tak, vidíme krvový kamna. Pane domácí, první, co vidím, co je špatně a co by se teda mělo řešit. Tohle to asi není úplně napevno tady, že jo, takže to bych chtělo prostě dát pryč. A tohleto dřevo je hrozně krásný, možná to funguje jako izolant lednice, ale zase je to hrozně blízko. Tyhle ty kamna, podíváme se do technické specifikace, ale myslím si, že mají kolem 40 cm vzdálenost od hořlavých látek. Štítek na kamnech nevidím, kouřovod v průměru 150, prostup fotky mi doložíte, rozebereme, vyčistíme, koukneme se na to, přívod vzduchu pro spalování tady máte. Tak štítek na kamnech jsme našli, což je nedílnou součástí spotřebiče pro revizi. Nevím, jestli to bude vidět, ale je tadyhle úplně dole, jo, je vidět, takže já si pořídím fotodokumentaci, uděláme výpočet spalinové cesty a uvidíme, jak to dopadne. S zákazníkem jsme prošli fotodokumentaci ohledně tohoto prostupu. Prostup je udělaný z certifikovaného prostupu firmy Schiedl. Je to udělaný za jedna prostup hořlavou stěnou. Většina požárů, pokud vzniká, tak vzniká právě od nedodržené bezpečné vzdálenosti hořlavých konstrukcí, ať od kouřovodu nebo od hořlavých konstrukcí kolem komína, hlavně teda kolem komína při vyhoření sazí. Nepodceňujeme tyto věci, protože škody jsou v řádech 10, 100 tisíců, bohužel někdy milionů, ale to nejhorší, co je, tak bývají v řádech na lidských životech a to je úplně to nejhorší, co může být.
Za mě z dnešního dne jeden z nejkrásnějších komínů, který je postavený. Teď jdeme udělat výpočet spalinové cesty a já vám řeknu, jak to dopadlo, protože po všech možných stránkách tenhle komín vypadá velmi, velmi dobře. Výpočet spalinové cesty je u konce, vyšel nám v pozitivním čísle, to znamená, že jsme ještě nějaké 1,5 paskalu nad požadovaný tah spotřebiče výrobce a tudíž teď jenom vypíšu revizní zprávu zákazníkovi. Doufám, že si podáme ruce, zákazník zaplatí a my odjíždíme. Jednou k revizi tady ty malé chatičky, jak jsem byl. Opravdu jeden z nejhezčích komínů, který jsem dneska možná za poslední měsíc viděl, protože občas své stavby své pomocí nejsou úplně v topu. Nicméně je třeba, když si něco chcete stavět sami, je spoustu komíníků, spoustu lidí, kteří vám rádi poradí. Nenechávejte to na sobě nebo na Google, na internetu, na četech, ChatGPT podobně, protože ne vždycky jsou tam ty informace úplně jak mají být. Je dobrý si vybrat třeba revizního technika, který vám to pak bude kolaudovat, s ním to projít, nebo prostě si to nechat postavit opravdu od renomované firmy, která prostě vám na to potom vystaví revizi. Mělo to ještě jako malinký nedostatek a to jsou stříčky, jo, komínový, ty, které jsou vlastně úplně nahoře nad ústí toho komína. Ta stříčka by měla být rovná, tady byla teda stříčka lehce do Ačka, ale zase jsme lidi a tady je vidět, že pán to stavil v roce 2019, máme rok 26 a pravidelně se stará, čistý komín, takže jsou občas věci, kde se fakt dá jako přimouřit oko a být taky trošku lidský. Doufám, že vám to teď bude tak nějak jako stačit k tomu, abyste mohli jako si postavit, nebo jako nějaký návod. Opravdu jenom dávejte pozor na ty hořlavé konstrukce, po případě přívody vzduchu a tak dále. Kdyby vás cokoliv napadlo, napište mi do zprávy nebo někam pod příspěvek a rád poradím. Ahoj.